Tady? Jo, počkej, můžu nahrovat. Jo, a kolik tam máš toho? Kolik tam máš? To je přece urce, tam srkáme palice. Dej jde jsou starý domy, tam může mít na huny. Myslíte si, že vám dáme od ulic klíče, ale my vás počem do zasraný píče. Ještě mi neodešel vtip, dám ti svůj drahý tip. Jsi jen hruba svině, která chodí ke mně do kuchně. Máš jen tři flačky kolem sebe, máš šašky, máš jen penny tašky, nemáš vůbec žádný kámošky. Slyšíš ten beat, dech se ode mě nabít. Poslouchej ten refren, vem si na vás, svůj fan, ten tvůj vyjebán. To nám si dykne. Ne, ale chci to furt zpívat. A nebo chcem to vydechnout. Srdce mi bušilo 106. Budeš začínat? Stačila jediná věta, velkému třesku jediná vteřina. Vody ze skal a vzduchu podléhá lidem, městu a ruchu. Křičí, nezmění. Zatydek s výnkami, jo? Bezejmenný je náš Bůh, stvořil mě, taky mě svůj ruch. Hospodin nemá svoje jméno, nemusí vstávat každý blbý ráno. Je to borec, ne za svůj smet. Nebo Satan, kdo z nich je náš pán? Od koho dostanem více ran? Ani v jedno nevěřím, já se obou postavím, svoji kariéru si stavím. Jeden se na mě dívá se zhora, jeden taky z dola. Je to pravda, která tu bola, oba nemají pravý jméno, nemůžou na nás házet semeno na... Děkuj VV, bandou CV, skluzí, když tam velký grep hned.